Dobrý den, těší mě. Andrejku, my se tady nepotkáváme na klinice estetické chirurgie jenom tak náhodou. Nepřišla si na kávu, přišla si za konkrétním úkolem. Co tě čeká? Děkuji, mají tady velmi dobrou kávu. A mě čeká plastika prsou, nebudu to dále specifikovat, protože ani specifikovat to, jestli je to ze zdravotních nebo z estetických důvodů, vlastně se to nabízí, že se to kloubí dohromady a musím říct, že po zralé úvaze a díky covidu jsem se rozhodla pro toto rozhodnutí a pro tuto, vlastně pro tento zákrok a teď se na to těším. Já si tak jako říkám, že asi využíváš toho hluchého období, kdy se nehraje, divadla jsou zavřená, takže vlastně ideální čas k tomu podstoupit něco takového, co tě čeká. Přesně tak, já vždycky jsem razila přirozenost, spokojenost, autentičnost ženy, takže jsem se skutečně musela zamyslet nad touto věcí a přišlo mi to tak, že přece jenom je mi 44 let a estetika a vůbec kůže, která prostě samozřejmě ztrácí elastičnost, a podobně, to prostě jsou věci, které nebudeme si nalhávat a já jsem sama k sobě velmi upřímná a velmi férová a nerada lžu a nerada lžu sama sobě, protože to je to nejdůležitější, tak proto jsem se rozhodla a jsem za to ráda. Ty už máš dvě děti, předpokládám, že asi další se úplně neplánuje, takže je to vlastně takový to logický vyústění v tom jít na tady tenhle ten zákrok, kojení už asi teda se neplánuje. No, ale to s tím ani nesouvisí, to prostě jsou věci, které úplně tak nezasáhnou, si myslím. Kojení se asi už neplánuje, přesně tak, a samozřejmě, že ty dvě děti přispěly k tomu, že jsem toto rozhodnutí učinila. Pane doktore, Andrea se chystá na chirurgickou úpravu prsou, bude to standard zákrok, nebo vás čeká něco speciálního? Paní Andrea Kalibodová vyhledala naši kliniku Jezvizáž s požadavkem o úpravu poprsí. Byla vždycky zvyklá na větší prsa, plný dekolt, ale po těhotenství došlo poklesu té prsní žlázy a její požadavek byl pozvednout poprsí a zpevnit ji. A vzhledem k tomu, že má dost vlastní tkáně, tak tím zákrokem bude modelace prsu za využití vlastní tkáně, to znamená bez implantátu. To je předpokládám teda výhoda, nebude žádný umělý prvek v jejím těle a bude se používat čistě s přírodou. Přesně tak, já to taky považuji za bonus a stejně tak paní Kalivodová, dá se očekávat, že ten výsledek bude přirozený. Myslíš si, že budeš muset upravovat nějakým způsobem kostýmy, anebo vlastně to bude odpovídat těm tvým střihům po operaci? To jsem sama zvědavá. Já si myslím, že k dobrému to bude, té úpravy. Bojíš se před zákrokem? Nebo jaké jsou tvoje pocity? Tak já mám velkou pokoru a musím říct, že zase budu hovořit, budu se možná opakovat, jsou tady skutečně velmi profesionální odborníci, na 1000 milionů dotazů mi velmi trpělivě odpověděli na každý dotaz a vlastně se nebojím. Kdo si myslíš, že se na ten výsledek víc těší, ty anebo tvůj manžel? No tak, jak říkám, ono opravdu to souvisí i s těmi zdravotními hledisky, s těmi estetickými hledisky, takže já si myslím, že je to zákrok hlavně, dělám to já sama sebe vlastně jsem se v tom podpořila a je to moje rozhodnutí. Ale když okolí bude spokojené, tak samozřejmě já budu také o to více spokojená, to je logické.